to první návštěva pana prezidenta v novém funkčním období. Vážím si, že jsme druhý kraj, který navštívil. Jsme jistě potěšeni, že pan prezident navštívil elektrárnu Ledvice, která patří mezi nejčistější elektrárny ve střední Evropě. Jako pro obec je to velká čest, nikdy bych se bývala nenadála, že by nás taková slavnostní událost mohla potkat. Vážení a milí spoluobčané, já jsem vám především přišel poděkovat za těch 81% důvěry. Ten den dneska tak hezký je pro nás velice opravdu významný. Pan prezident přijel do naší obce poděkovat voličům za volební účast. Já si dovolím říct, že to byla návštěva velice úspěšná, protože jednak jsme probrali řadu zajímavých témat. Vážím si toho, že pan prezident se zajímal opravdu o problémy, které tady máme. A ještě jednou děkuji. Děkuji a děkuji.